Co kdyby byla Marie Terezie neplodná? No, tak já si myslím, že by Rakušáci vyhrnuli. To si možná napíšu, jestli by z toho šlo něco vyždímat, ale... Ono Marie Terezia měla proboha snad nějakých 12 dětí, ne? Hrozný. Marie Terezie... Jako já si myslím, že ke konci života jako Marie Terezie musela tyhle mít ty svoje slabiny jak garáž na ty ráky, protože ty vole 12 dětí. No, řeknu takhle, kdyby byla Marie Terezie neplodná, tak by minimálně popravčí ve Francii měli o jednu popravenou míň. Prostě by se ta gilotina tolik neužila. A kdo by taky žral koláče ve Francii? Kdo z vás, vy co nevíte o co go, tak si to za chvilku dozvíte, kdo nevíte o co go, tak... Teda, já jsem nebyl. Vy co víte o co go, tak víte o co go, vy co nevíte, tak to za chvilku dozvíte. Co se týká dětí Marie Terezie, tak jen tak z heců, pojďme se na to podívat, tyjo. Marie Alžběta, Marie Anna, Marie Karolína, Josef II., Marie Kristýna, Marie Alžběta, Karel Josef, Marie Amálie, Leopold II., Marie Karolína, Johanna Gabriela, Marie Josefa, to už je 13, Marie Karolína, Ferdinand 14, Ferdinand Karel, Marie Antoaneta, to je hrozný, koukněte, kolik měla těch dětí, to je fakt, ježišmarja. No to je katastrofa. Jako samozřejmě, jako část těch dětí jako zaklepali bačkorama v poměrně mladým věku, jo. Tady jistě 3 roky, 1 rok. No jich bylo víc, kdo jako umřeli poměrně brzo. To táta jako, můžeme to počítat jako dítě, když se narodila dedoš, 12 let, 16 let. 37 to je taky docela brzo, ale jako co... Tamto, ta Marie Antoaneta zemřela na nemoc, která je teď známá jako hlava v čudu.